strašně se vždycky seči. BKV 100 ze BKV 501. Na místě je víc zraněných. Provádíme řídění a ošetřování zraněných. Zároveň vyprošťujeme lidi z vlaků. BKV 100 ze 501. Na místě zásahu jsou 4 záchranářské vrtulníky a jeden vrtulník policajní. Směřujte všechny zdravotní síly na nádraží do Perlinku. Vstílec! Rozumím, poneseme tam jednu zraněnou osobu. A máš set? Romane, pojď, budeme jít. Tady budou tam sávat na kolí. Tak se su Petru, posměru tam. To je říkal Roman. BKV 501, všechno tam transportujeme, probíhá stále ještě vyprošťování některých lidí z vlaku, příjem. BKV 501, 550, všechny osoby zraněné jsou z vlaku vyproštěny, které ještě leží před vlakem, vádí se jejich ošetření a ve vlaku by měly být. Zatím byly osoby, které jsou usmrtené.